Ahoj. A máme tu opět zbytkovou babičku. Tady mám zbyteček domácího škvařeného sádla. Tady je kuřátko. Tady jsou brambory. Mám připravenou cibul a česnek. A dvě vajíčka, možná ještě trochu soli a schválně, jestli uhodnete, co budu dělat. Z kuchyně mojí babičky budu dělat haši. Tady mám ještě tu sůl, mimořádně nebudu dávat do tohohle jídla. Tu moji oblíbenou žlutou, ta se mi tam nějak nehodí. No. A chtěla jsem říct, že receptů a způsobů přípravy haše je tisíc a jeden. Tak já z toho použiju ten babiččin. Stejně jako vždycky jsem to ještě neřekla všechno, takže znovu. Důležitý maso. Klasika je hovězí nebo vepřový. Já tady mám kuře, myslím si, že to nevadí. Brambory, už vařený. Zbytek domácího sádla. Ale není podmínka, může být kupovaný. Majoránka, pepř, vajíčka, sůl a cibulka. Tak, teď by to mělo být všechno. Tak, cibulka se nám hezky připravuje. A tady mám ty moje bramborky. Tedy teď řádně rozšťouchám. Tak, cibulka na sádle spěněná. Přihodíme naše nadrobno nakrájený masíčko. Hezky to prohřejeme. Malinko přidám sůl, ale jenom malinko, protože to kuřátko už bylo hotové a bylo slaný. Tady mám posekaný nadrobno 4 stroužky česneku. Přidám trochu pepře. Tady mám ještě sosík z toho kuřete. Tady mám majoránku.
teď přidám ty našťouchaný brambory. A opět pořádně prohřát. Brambory taky byly solený, takže sůl už přidávat nebudu, i když přidáme vajíčko, které už solené není, to je syrové, tak já si myslím, že přisolovat už nebudeme. Tak, všechno máme dostatečně prohřaté. Tak poslední, co uděláme. A na počtu záleží na každém. Já si tady do toho množství dám jedno vajíčko, to mě úplně stačí. Tak, teď to vajíčko, ať se pěkně udělá. A máme hoši hotovou. Ale někdo jí hotovou ještě nemá, protože moje babička, ta tu haši ještě zapékala. Položila na vrch kousíček sádla a všechno to dala zapéct, až to udělalo zlatavou kůrku. My s maminkou, my jsme si to nezapékali. Tak, takže já to zapékat nebudu, já mám hotovo. Kdo chce, zapeče si. Tady máme naši haši. Hoši naši haši. Já jsem básník přímo rozenej. Ne. Haše, brambor, zelí. My nezapečenou haši, kdo rád zapečenou, tak si tu haši ještě zapeče. Dobrou chuť!